Krásný den. Já jsem se rozhodla, že se začnu víc věnovat YouTube, že vám budu točit moje dny, co dělám, get ready with me, nějaký produkty vám můžu doporučit na vaší pleť a takhle. A moc se na to těším. Rozhodla jsem se ze dne na den. A myslím si, že by mě to mohlo i bavit, takže se těším na další video a vy se taky můžete těšit a bude to fajn. A já jsem teď, když vás tady takhle mám, tak testuju tuhle ten mikrofon, protože chci otestovat, jestli má kvalitní zvuk, když jsem teď se psem na louce a když fouká vítr, jestli mě jako dobře slyšíte a pak se rozhodnu, jestli za ty peníze to stojí, anebo ho vrátím. Jo, takže asi tak nějak a těším se na další video. A tamhle máte mýho pejska. Tamhle. Takže mějte se zatím hezky a ahoj.